A já jsem Maki a vítám se dalších Robloxů s Vendou. Čus! A máme tady Little Ones. U Wendy se vám to strašně líbilo, takže jsem si řekla, OK, proč ne? A nejradši bych byla ráda, samozřejmě, kdybych já umírala. A kdo neví, o co jde? Je to na způsob, řekli bychom jako Spidera nebo něco takového. Děláte úkoly, někdo si nás teďka vybere, kdo bude jakoby ten zabíječ a přimění se na to kilo krásného pidí mužička, nebo pidí mužičky a pidí děvčata a tak. Hovno, Venda je. Jo, konečně. Ben ještě nebyl a teďka strašně smutnil dneska, že vlastně u každý takovýhle hry, kde někdo zabí, tak prostě není on. Jo, takže jako Venda tady jako smutnil, že prostě ho nikdo nevybere a tak, no tak aspoň se mu to teďka poštěstilo, takže věřím tomu, že jsem první na seznamu. Super, takže asi to nedohrajem, ale tak jako nevadí, pokud byste chtěli vidět celou verzi, kdo to dohraje, podle mě nám se to asi nepovede, tak u Wendy na kanále to tam už je celý, dohrála jsem to, takže úplně super. Mně se to musím říct, že asi první hra, která se mi na tomto způsob líbí. To je divný. Jo. Jak jsem jako mrňousek, ježiši Kriste, no tak to je fakt divný. Vendova premiéra, jo, červená karta. Sbíráme tady karty, různé věci, musíme se prostě dostat dál. Máti! Vendo, ještě ne. Proč ne? Ne. Proč tady ne? Tady použiju kartu, krása. Otevře si nám to, tady zelenou kartu, tady. Jo, něco musíme udělat. Zelená karta je tady. Máky, no, já chcípnu, že jo. Ale to já jsem nechtěl. Já jsem myslel, že má tam někdo vyjde, někdo jiný. Ne! Je blbý, že když umřete, tak už prostě když na vás naskočí, tak nejde ho zachránit, nejdete zachránit, prostě jste mrtví. To mi přijde fakt hrozně na prd, no, jakože nemůžeš. Menší ochcávka, když se odpojíte a připojíte, můžete hrát znova. No, takže jsem opět tady a teďka by mě zajímalo, kdo má moji kartu. Ano, dávají se tady i pastičky, tady můžete vidět pastičku. Já jsem umřela tady, jo, a někdo už to tam dal. Teda nechci nějaký nic říkat, ale já teda celkem je kosím. No, teď jako myslíš si, že to bude strašně jako pomalý, nebo já nevím. Ne, jakože, že jsem myslel, že to mi to tak nepůjde, víš, jako to, ale no, já jasný, teda. Jo, potřebujeme modrou. Jedu jak seviň a nevím. Já, Lukmate, nazdar! Mám tě! Dobrý. Okay. Takže Lukmat s Fuskou ani nedojde, tak dobrý. dobře, já teďka se musím zorientovat, kde co je, protože to nevím. Vanda je tamhle. Jo, já potřebuji ještě Golona a pak jdu po Maky už. Ježíš, co? Teď já jsem ještě nic neudělal. Počkej, ale jo, Golon tady je, ale nevím kde. Dobře. To se mi nelíbí. Maky, nevíš? To mě zajímalo. Tohle ještě nikdo neotevřel. Maky? No. Tamhle máš Golona. Nazdar. Teďka jsem ho trošku obětovala, co si budem. Ale ne, pro dobrou věc. Nesebral jsem ho ještě, on jak si to, no, on mi tady trošičku zdrhá. Jo, tak. Jaj. Nevadí. Golone, golone, pojď sem. Nevadí, já jsem tady otevřela aspoň další věc, tohle beru, sem potřebuju kód, který zatím nemám, tohle musíme hodit nahoru ještě do takové místnosti, kde je právě ten počítač. No jasně. Krása, tady něco namačkáme a co tam budeme my mít? Hele, Lukmat si odpojil a připojil a já už ho asi mám. To se mi líbí, tohleto. Okej. Okay. Mám takový maky blbej dojem, že už jsi poslední. To nevadím. Teďko tě jenom musím najít. Mhm. Ty jsi dole? Naprosto souhlasím. Ty jsi jenom dole už otevřela dveře, jo? Co? Ne. Maky? No. Víš, že jdu za tebou? To nevadím. Počkej, neříkej mi, že ti to teďko doděláš. To ještě nevím. Já zapomněla, kam tohle mám dát. To je blbý, co? Celkem. No. Já totálně zapomněla, kam to mám dát. To je blbý, no. A že jo, já vím, že tam seš. Ne, cože? Maky! Podsadí! Mám tě! Jo, jo, jo! Co tam Golon se zase připojil znova? Do hajzlu! Otvírej ty dveře! Oh.
Cože? Jakže jsem frenzy? Co to je? Neříkej mi, že Glon vyhrál. Já jsem chtěl vyhrát celý, ne! Promiň, protože ty jsi mě akorát kuchala, já jsem otevřela teda ty dveře a já jsem umřela přímo v otevřených dveřích, v těch futrech. Urňa! to nechcete prostě, jo? Já, boha. No nevadí. Nevadí, dáme si ještě jednu hru, protože mě celkem naštval, co si budeme. To bylo celkem dost rychle. Jinak teďka už koukám, asi by to chtělo světlo na mojí webku, ale... Nechci se nevstávat. Mak je líná, že? Mak je líná, ano, už je takový šero, navíc dneska fakt je takový ošklivý počasí, že jako prší a tak jsem tam. Takže je taková ta šedivá hnusná obloha a... Dobrý, nejsme ani rana. Takže myslím si, že vám tohle musí stačit. Počkej, kdo byl? Já jsem to neviděl. Já nevím, kdo to je. Já jsem právě nikoho neviděl, nevím, jestli to jenom skipl, víš? Já to, ten... Nějaký bílej skin, nevím, kdo to je. Aha. To si myslím, že celkem by se ke mně teďka hodil. Ale bude nám to muset stačit. Dobře. Zkusíme to ven do teďka dát a bez toho, aby jsme umřeli, jo? Dobře, no teda bude to teda sice těžký, ale dáme to nějak. Já si myslím, že to dáme úplně na povodu. Nicméně, já mám teda zelenou kartu, takže... Já jsem tady teďka, jo, to je nahoře. Nahoře, odkud jsem vyšla, tak jdi doprava. Jo, vím asi. Jo, dávám ji teda sem, jasně. Otevřel jsem ty dveře. Tady je modrá karta, modrou kartu nevím kam. To je dole, modrá ne? Karta je dole. Okej, tak já lezu dolů. Sakra, ale oni už tam jsou ty pidi žvíci. No, tak musíš si dávat bacha, já mám fiusku. Takže aspoň otevřu ty dveře z té druhé strany. Už tam je. Okej. Pecka, a musíme sehnat někde kladivo. No to ti nedám, no. To nevím, kde. Ale dobře, dole je to teda otevřený, tam už můžeme dát ten server. Jo, super, tak ho tam dej. Já nemám server. Když jsi ho teďka musel sebrat z té místnosti. Ne, já mám jenom tohleto. A vždycky je v této místnosti. No evidentně je tento kád úplně někde jinde, no. Okej, no, tak budeme hledat. A nevíš kód? No asi těžko. Já se jdu podívat teda nahoru, jo. Dobře. Dobře, ten kód je právě u toho serveru. No dobrá, jako teda fakt jako nevím teďko. Jo, už tam je, počkej. Řekni mi. 9647. Dobře, 9647. 9647. OK, je to OK. Teď se můžeme portnout. Jak tady ležíme. Dobře, první dva dveře máme. Říct, že to je takový celkem rychlý. Celkem a dost rychlý. Přijde mi jako, že jsme skoro jako ani nic neudělali, nebo tak? Sice tak. Jako, jsou tady dost pasti, ale dá se jim vyhnout, takže ne, to je zase jako dobrý. Past. Co mám dělat? No dobrý, nevím. Jo, dobrý, už jsem se chytil trošku. Ještě potřebujeme možná fiusku, ne? Máme. Aha. Tak, tak to bylo extra tak rychlý tohle teda. Tohle bylo mega rychlý, tohle byla asi nejrychlejší hra ever. To teda. To čumem teda, jako co jsme to takhle stihli, to jsme dali tak třeba 2 minuty? Ani ne, nevím, možná jo, možná 2-3 minuty něco takového to bude, ale to byla hodně dobrá hra, dáme si ještě určitě jednu, ale samozřejmě počkáme si, než všichni se dojdou a tak. Máme tady další hru a kde to bude? Teďko to bude celkem vtipný, jestli to bude Maki? Ne, nebudu. Proč myslíš? Já si myslím, že ne. Sakra, je to Golon. Je to Golon, no tak uvidíme. Zkusíme udělat úplně stejnou taktiku, nebo spíše stejně rychlou hru, protože by to bylo fajn. To teda. A očividně, nevím, prostě to bylo až moc rychlý. Bylo to až moc rychlý, až i na mě. Takže to zkusíme znova a zkusíme se prostě, aby jsme nechcípli, že jo. Logicky. Logicky, ano. Jdem na to. Tohle mi přijde strašně zlouhý, vidíte to už, já nevím, po pátý a už to jako takový to, už to tam nemusí být, nemůže tam být další skip? Nevím. Jež by tam byl, no. Co by třeba bylo aspoň super? Pro tebe, viď? No jasný, přesně. Bylo by super, kdyby tady byly i dokonce, jak to říct, jiný mapy, ale toho, na to si asi budeme muset hodně, hodně dlouho ještě počkat. Já myslím, že jakož to bude třeba hodně jako populární tahle ta hra, tak by to třeba ty mapy mohly přijít celkem rychle, ale jako fakt v tom těžko říct, no. Prostě, když ten člověk na to nemá čas, tak bohužel, no. O, jasný. Jinak, ne, že ne, našla jsi něco?
No právě, že ne. Já taky nenašel vůbec nic, já vůbec nevím, kde to mám teda sebrat. Sakra, ten golon je docela už jako. To se mi nelíbí. Prejže mini golon. Strašně, jako teďka jsem taky nic nenašla, což je fakt divný. Ani, jo počkej, tohle už to je otevřený. Ale není, do hajzlu. Kde ty věci jsou? Já nevím. Lukman by mohl otevřít červený dveře, byly by fajn. Hej, tady. Tady. Ha, oh, bože. Fiuska, beru fiusku. Jo, kladivo. No, tak jsem mrtvá, jsem mrtvá, jsem mrtvá, jsem mrtvá, jsem mrtvá. Jsem ne. Mrtvá. Sakra. Rip. Tak to je totálně vřití, jako, protože já nevím, kde ty věci jsou, hlavně, že jsme říkali, že... Já, když jsem chcípla, tak byla fiuska. No, já přemýšlím, kde seš, víš. Nahoře. A je to ve dveřích, no teďka nevím, teďka se ti nepodívám. Ve dveřích? Ve dveřích, já jsem ti chtěla říct číslo, víš. Jo, přímo, rovně, rovně, ne, doprava. Tam jsem chcípla, myslím, že. Myslím, a ty? Jsem si jistá. Jo, fiuska. Jo, fiuska. Dobrý, beru. Sice to je jenom na otevření dveří, jakože je zase dolů, jako další únik, ale všechno se hodí. No to jo, no. Pojď. Dobrý. Modrá karta, lukmat. Super, tady otevřu dveře. Jo, počkej, tady je tohle ten hasák. Jo, no, super. To aspoň tady otevřu. Pecka. Takže a, vlastně teďka je Vendova premiéra, kde jede sám. Do hajzlu. Proč? No já nevím, jako, je, on má server, super. Kot na safe, no to fakt nevím. No já jsem teďko napsal, že ať pak řekni řekne pak heslo, jestli, ti... No, když no, tě koukej, tam teprve jde, ok. Dobře. On to musí teprve najít, jo. Je no. Úplně v blbý místnosti, ale dobrý. Do hajzlu. Ne, píš, ne, on čel zase dolů. Ale no tak. Nahoře. Počítač. Luk má. Tak vy to ještě musíte radit těm ostatním. Já mu už píšu, že pojď. Protože vůbec třeba jako neví. No, mě na něco sice napsal, ale vidím jenom ty. Dobře, tak se to jmenuje, podtržítka. 9519. Jo, už tam běžím. Mohl si schodit i tudy, jít dolů. Měl bys to rychlejší, ale ok. A jo. Ježišmá, už to slyším. OK, 9519. Jo. Dovnitř. Šup. Dobrý. Krása, přepneme na Vendu, se tam... Krása, tím pádem už teda chybí poslední věc, kdy vezmete tohleto. Tank, benzín, natankujete do toho generátoru, otevřete dveře a můžete jít krásně pryč. Golan! Kurňa! Sakra, tak jsme vřetí oba dva. Jo, Lukumat umře, musíš mu vzít ten. Benzín. Ne! Jo tam! Vendo, nestíneš to, ale řekla bych, že pro tebe to ještě výhra. Jo, dělej, ne! Do hajzlu! Já jsem umřela v tu chvíli, kdy se ty dveře otevřely aspoň. Takže se na tom byl hůř, nevadí. Já doufám, že se mi to aspoň líbilo. Skoro Venda to dal, jenom fakt skoro. Ale nevadí, třeba příště se mu to povede. My se vidíme u další videa, takže si mějte krásně a čus. Čus!